asi velice dobrý tanec. Tak určitě se poznali, že je ten plus, já mám pocit, že jsme to neřekli. Jste dobří. My jsme zapomněli, no. Chybička se stala. Ne, to bylo schválně, ale to poznali. Teďka jim to řekneme. Teďka jim to řekneme, ale já musím mlčet. Nepoznáte proč. No můžeš říct, že budeme tančit vals? Dobře, tak jediné, co vám můžu říct, je, že budete tančit vals s názvem Fascination, ale tím opravdu končí. A já bych vám ráda představila solistu, který bude tento vals zpívat, a tím je Adam Koubek. Tak Adama ještě neznáte, bude vám zpívat vals Fascination, takže pojďme na obvod tanečního sálu a už jistě víte, že vals začínáme pravou nohou, dvakrát bez točení, jednou potom otáčka vpravo. Já už běžím. Just